Dobrý den, přátelé. Zase jsme ve druhé polovině týdne, zase je tu čtvrtek a to 18. srpna a vy posloucháte další monitor. Nevím jak komu, ale mě to horko nedělá dobře a budu velmi, ale opravdu velmi rád, až to přestane. Pak bude nějaký časlušné počasí, no a pak přijde zima. A to jsem zvědav, co se bude v této zemi dít. Ale zachovejme zavedené schéma a při pohledu do kalendáře vidíme, že dnes má svátek Helena, což je jméno, které jednoznačně náleží ke krásné ženě. Vždyť i bájná Helena byla v řecké mytologii nejkrásnější ženou světa. Takže i ostatní ženy jménem Helena dokáží každého muže oslnit svou jasnou září, která je jí dána do Ženské křesní jméno Helena má řecký původ. Jméno pochází z řeckého helene, které se překládá jako světlo a nebo pochodeň. Přeneseně tak jméno Helena znamená světlá, žhnoucí nebo také zářivá. Jméno je nedílně spojeno s řeckými bájemi, v nichž byla Helena, jak jsem ji řekl, nejkrásnější ženou na světě. Helena byla v mytologii manželkou krále Sparty Menela a kvůli lásce prince Parise také příčinou trojské války. Jako Helénové se ve starověku označovali řekové. Je nutno dodat, že ženské křestní jméno Helena má stejný význam jako jména Elena, Alena, ale také Ilona či Jelena. A toto jméno nosí 85 958 žen a tudíž se jedná u nás o 14. nejčastější jméno. A abychom byli spravedliví, tak musíme též popřát vše nejlepším i Elám, Elenám a Reinaldům, kteří také mají dnes své jmeniny. A máme tu historické okénko. Roku 1273 postihla Prahu ničivá povodeň. V roce 1813 se objevují v severních Čechách Napoleonova vojska. Obsadila Liberec, Českou Lípu i Friedland. Rakouské jednotky raději uprchly. V roce 1940 ve dvě hodiny a třicet minut dopadly v Aši první britské bomby na území původního Československa. A zajímavá historická data, domácí data, uzavřeme rokem 1992. To skončilo druhé kolo první vlny kupónové privatizace. Mezi zájemce bylo rozděleno 30 z nabízených akcí státního majetku v hodnotě zhruba 200 miliard korun. Nepamatujete se náhodou na to, kdo tu kupónovou privatizaci nazvalou peží století? Po domácích datech tu mám několik z prostoru mimo naše území. V roce 1866 Prusko a 15 severoněmeckých států založili Severoněmeckou konfederaci. A dále v roce 1914 prezident Woodrow Wilson vydává prohlášení o americké neutralitě v první světové válce. Tak mě v této souvislosti napadlo, že právě tady s velkou pravděpodobností začalo hledání Lusitánie. Historické okénko uzavřeme rokem 1976. To sovětská sonda Luna 24 měchce přistála na měsíci v oblasti Mare Crisium. Bylo aktivováno vrtné zařízení a během deseti minut byl proveden odběr horniny z hloubky 260 cm. Na závěr dnešního úvodu uvedu pronostiku pro dnešní den. Přineseli déšť svatá Helena, bývá otava dlouho zelená. Tak a otevírá se nám prostor pro dnešní příspěvky. Máme na ně zhruba 4,5 minut. A začneme v Holandsku. Po vyvlastňování farem jsou na řadě i hotely, které mají sloužit jako migrační centra a tak dále. Nebudete nic vlastnit a budete. Přesně to samé čeká i ostatní členské země šílené totalitní Evropské unie. Z holandského portálu 9 for News nám překlad poskytla necenzurovaná pravda. Jak známo, tak na místě vyvlastněných farem se mají objevit především bytové komplexy pro novoevropany. Jenže celé vyvlastnění a výstavba se vším všudy nějakou dobu potrvá. A nizozemská vláda potřebuje obohacovače ubytovat i hned, a jak se zdá, zřejmě ve větším počtu. Zde opět připomínám, že během tohoto měsíce přerozděluje Evropská unie 8000 Afričanů z Itálie do dalších zemí Evropy, takže je více než pravděpodobné, že jednou z těch zemí je také Holandsko. Každopádně nyní potřebuje rutého vláda naléhavě ubytovat přes 300 obohacovačů a zvolila si k tomu hotel v malé vesnici. A invazisté zde mají být ubytováni i přes odpor starosty obce a místních občanů. Nizozemský kabinet chce poprvé udělit povolení pro přijímání žadatelů o azyl bez dohody s magistrátem. Jedná se o hotel Elsheis v Albergenu v okrese Tubergen. Centrální úřad pro přijímání žadatelů o azyl od dubna s magistrátem jednal o povolení k přijetí v hotelu. To zatím k ničemu nevedlo. Státní tajemník Erik van der Burg. Dělá výjimečný krok k tomu, aby sám rozhodl o povolení. Magistrát říká, že je touto zprávou nepříjemně překvapen. Jako obec jsme nebyli včas informováni a nemohli o tom informovat nejbližší okolí. Magistrát je toho názoru, že příjem žadatelů o azyl v místě nezapadá do územního plánu a že nové azylové centrum v Albergenu není úměrné počtu obyvatel. V úterý večer se před hotelem sešly desítky lidí. Byl odpálen i ohňostroj. Lidé to odmítají, říká jeden člen zastupitelstva. Rozočení je velké. Albergen musí být první, kdo unese další rány od vládnoucích politiků v Hágu, řekl zastupitel Stín Hesseling. To, co viděl před hotelem především, byl vstek. Hodně opravdového, oprávněného hněvu. A sdílím ten hněv. Nemůže se stát, že 300 žadatelů o azyl bude najednou umístěno do vesnice, jako je Albergen. Následky jsou nevyčíslitelné a dopad je až příliš velký, říká Hesseling. Kromě toho je nepřijatelný způsob práce kabinetu, Centrálního úřadu pro přijímání žadatelů o azyl a v neposlední řadě hotelu Elsheis. Chytrým trikem přechytáčili všechno a všechny. Magistrát byl velmi špatným způsobem odsunut na vedlejší kolej a velké částky z našich daní byly rozděleny. Zástupce strany Forum pro demokracii v Amsterdamu Tanaj Bilgin se diví, co si členové vládní lidové strany pro svobodu a demokracii dovolují že jejich strana ve snaze o zřízení nových asilových center dokonce obchází místní volené politiky, kteří se změnou hotelu na asilové centrum nesouhlasí. Existuje však silná kritika i ze strany politiků Lidové strany pro svobodu a demokraci. Takto reaguje člen Limburské oblasti Turn Heldens, Polopolitické Nizozemsko je navdovolené. Nyní je čase prosadit, jaké pohrdání místními samozprávami a demokracií. Podporuje ho Bart Bishop, stranický vůdce téže strany v obci Renzvout. Proto nejsou slova. Co žene naše politiky? Proč se prostě nepostavit za lidi v zemi? To je nechutné a také vnucené silou, píše bishop. Líder strany pro svobodu Gerd Wilders hovoří o konci demokracie. Jsou tlačeni do center obcí, zástupy hledačů ochrany. To jsou ti, kdo ničí naši zemi. Děláme naše ulice nebezpečnými. Tento kabinet se chová jako totalitní okupant, kterému nezáleží na místní demokracii. Takže nyní kabinet také začíná zabavovat hotely pro migranty. Nyní jsou to stále jen hotely. Brzy přijdou se zákonem o stěhování obyvatelstva, jen počkejte. Brzy budete deportováni. Tohle se nezastaví, ne samo od sebe, varuje bývalý novinář Everd Davelar. A budeme pokračovat takto. Global Research a Bows. válečná propaganda o Ukrajině, která začíná být tenká. Amnesty International potvrzuje nepohodlné pravdy o chování ukrajinské armády na Donbasu, které již vědělo mnoho nezávislých novinářů a politických pozorovatelů, a proto stojí za to proskoumat, jak se manipulace s pravdou stala nejen jako každodenní jev, ale jako ústřední prvek západu, zástupná válka na Ukrajině. Pro stále větší počet mainstreamových novinářů, komentátorů a obyčejných jednotlivců, kteří se vehli na stát s Ukrajinou, je stále těžší ignorovat nepohodné pravdy o zelenského režimu a jeho armádě. Byla to ikona americké demokracie prezident Abraham Lincoln, který řekl, Část lidí můžete oklamat určitou dobu. Některé můžete klamat neustále, ale nemůžete klamat všechny lidi neustále. Samozřejmě, i když byl Lincolnův chytrý postřeh široce chybně citován, rozhodně má zvláštní ohlas, když vezmeme v úvahu nedávná neštěstí a přetrvávající selhání zahraniční politiky jeho milovaných Spojených států. Zejména jde o americké snahy udržet si stále skeptičtější podporu veřejnosti pro své ochabující a nesmírně nákladné geopolitické ambice na Ukrajině. Doposud nebylo příliš obtížné zabalit zprávu pro všeobecnou potřebu chcete-li průběžný příběh, který je snadno dostupný a stravitelný pro důvěřivou veřejnost zvláště když stejné veřejnosti byly globálně odepřeny klíčové faktické poznatky o pozadí dlouhotrvajícího složitého konfliktu, do kterého byli svedeni jako příznivci se zavázanýma očima. Současná krize na Ukrajině je však jiná. Viděla pro západní mediální mašinérii kultivovat a šířit dezinformace, propagandu a falešné zprávy v dříve nevýdaném měřítku. Zatímco USA a jejich spojenci v NATO stíhají svůj zástupný konflikt na zemi, ve vzduchu i na moři, na sociálních sítích, v televizi a rádiu, probíhá další nezákonná bitva. Propaganda a získávání srdcí a myslí samozřejmě není nic nového, pokud jde o konflikty. Již v 19. století si vlády uvědomovaly, jak důležité je vyprávění doma. Aktivně se snažili potlačit detaily, o kterých si mysleli, že mohou být urážlivé nebo pro domácí publikum neužitečné. V druhé burské válce v Jižní v Africe v letech 1899 až 1902, kdy koloniální válka britské armády selhala, se britská armáda uchýlila k uvěznění burských žen a dětí v rozsáhlých, špatně vybavených koncentračních táborech, kde ohromujících 620 tisíc z nich zemřelo hladem, špatným zacházením a chorobami. Britové aktivně zvažovali vytvoření reklamní kampaně, která by skryla skutečnou hrůzu pekelných táborů, včetně falešných zpráv a novinových článků. Znovu během první světové války byly pro domácí publikum také sterilizovány a minimalizovány děsivé detaily masových obětí v strašlivých a nelidských zákopech západní fronty. Pokud jde o veřejnost, vrahem byl císař, jemci jedli belgická mláďata a odpudivá teutonská chobotnice musela být za každou cenu zastavena. Skutečnost, že celý konflikt byl o imperiální moci, obchodu a soutěži mezi třemi vnoučaty britské královny Viktorie, byla samozřejmě příhodně ignorována. V červenci 1916 britské noviny informovaly o bitvě na Somě, jedné z nejkrvavějších bitev v historii lidstva, slavně zní: Naše ztráty nejsou těžké. Což je naprosto zavádějící titulek který dnes zní znepokojivě povědomně. Když vezmeme v úvahu poslední rozsáhlá vojenská neštěstí Ameriky v Afghánistánu, Iráku, Sýrii a Libii, tato neuvážená a krvavá selhání byla opět vykreslena jako dobří hoši proti špatným. Jsou to kovbojové proti indiánům, nebezpečných a nedůvěryhodných muslimských divochů proti samotné existenci západní civilizace. Nezměrné lidské utrpení, které tyto války postihly, nevinné obyvatelstvo se jen zřídka projevuje. Americká spoluúčast a odpovědnost za vytváření právě těch problémů, které se nyní snaží vyřešit, v uvozovkách vyřešit, je ve svých klientských médiích bizarně zcela ignorována. Dnešní konflikt na Ukrajině není výjimkou. Podobné vyprávění je prošpikováno historickými pravdami o tom, kde konflikt vyrostl z toho, že zůstal nezveřejněn. Některé z nejkritičtějších skutečností týkajících se Ukrajiny jsou běžně a pohodlně zneviditelněná mainstreamovými médii, jako například, kdy tato občanská válka začala, a co je nejdůležitější, kdo zaplatil a postavil lešení, na kterém nyní hoří. V každém případě je samozřejmě nepopulární plavat proti proudu přílivu, být dítětem, které naznačuje, že císař nemá žádné šaty a spochybňovat skutečnosti, které byly široce přijímány důvěřivou veřejností. Navzdory velké nevyváženosti v prezentaci faktů byl dosud alespoň nesouhlas s něčím, co západní demokratická společnost přijímala jako privilegium, že svoboda slova a názoru je však ve vážném ohrožení, zvláště pokud je založena na nepohodlných pravdách. Pokud jde o Ukrajinu, západní vlády a média nasadili novou, nebezpečnou a bohatě financovanou zbraň ve válce proti pravdě. Říkám ji absolutní pravda. Absolutní pravda netoleruje žádné výzvy, když se její obvinění prokáže jako nepravdivé, tyto skutečnosti jsou potlačovány a ignorovány. Okamžitě a účinně se zaměřuje na jakýkoliv nesouhlas s předepsaným vyprávěním a označuje vyzývatele za nepřátele, zahraniční agenty nebo užitečné idioty. Kriticky zde není žádný prostor pro debatu jakéhokoliv druhu, neexistuje žádná analýza faktů. Existuje pouze jejich absolutní pravda. Pokud novinář, stát nebo jednotlivec spochybní tuto absolutní pravdu, nebo pouze navrhne objektivní analýzu faktů, jsou okamžitě a brutálně odsouváni na okraj společnosti a následně terčem odplaty. Tento rozhodný a choreografický trest může sahat od ztráty zaměstnání až po izolaci celého národa s běžnými hrozbami násilí. Skutečnost, že vyprávění západu o absolutní pravdě implicitně spoléhá na masovou cenzuru a plošné ničení svobody slova, je pro jeho architekty a žáky zcela irrelevantní. Pokud musí být tyto pilíře liberální demokracie v této válce proti faktům opuštěny. Absolutní pravda má také selektivní přístup, pokud jde o chování svých idolů, když je zdůrazněno zvolení pana Zelenského za pomoci peněz a svalů skorumpovaného oligarchy, toto je ignorováno, když jeho antidemokratický zákaz veškeré opozice a uvěznění jejich vůdců, to je v naprostém pořádku. Pokud absolutní pravda vyžaduje přijetí a nasazení brutálních nacistických milicí proti civilistům, předtím západem označených jako teroristé, je to opět zcela přijatelné. Brigáda absolutní pravdy má skutečně magickou schopnost vymazat historii, přiřadit status hrdiny masovým vraždám, například Stepan Bandera, a démonizovat ty, kteří porazili nacismus v Evropě. Absolutní pravda nyní definuje vyprávění fakta nikoli. Fakta a nezávislé důkazy budou selektivně rozmístěny, pokud vůbec. Ti, kteří to spochybňují, jsou okamžitě označeni jako kolaboranti, váleční štváči a nepřátelé demokracie. Dalším zlověstným prvkem kultu absolutní pravdy je neochota opravit záznam nebo přiznat, že se mýlíte. Od masakru na Hadím ostrově, který se nikdy nestal, až po falešné titulky o porodnici v Mariupolu, abychom jmenovali alespoň některé, nikdy nedošlo k žádnému pokusu o opravu záznamu, což vyvolává otázku, jak upřímná byla obvinění. Je zajímavé, že když mezinárodně respektovaná Amnesty International statečně čelila absolutní pravdě nespochybnitelnými fakty, byla sama napadena stále paranoidnějším Zelenským. V Zelenského přetrvávajících a nyní rutinných obvinění z genocidy, cílení na civilisty a zjevné touhy vymazat Ukrajinu z mapy, je nyní zřetelný prvek chlapec, který plakal vlka. Jakékoliv zběžné zkoumání faktů o teroristické operaci ukrajinské armády proti vlastnímu lidu v roce 2014 Donbasu by naznačovalo, že to byla stále radikalizovaná ukrajinská armáda, která v roce 2014 poprvé zaútočila na etnické ruské obyvatelstvo na východě. Vzhledem k tomu, že výjimečně nákladná a stále ničivější zástupná válka NATO proti Rusku se zmenšuje, vyhlídky na jakékoliv vojenské vítězství pro Ukrajinu mizí téměř každou hodinu, pravděpodobnost, že Rusko bude usilovat o urovnání se také každým dnem vytrácí, a jakýkoliv podnět k tomu je nyní strategicky bezcený. Západní podpora Zelenského zdánlivě bezkormidlového a nekompetentního režimu soukromně kolísá, protože dopad falešných sankcí proti Rusku ohrožuje sociální soudržnost v Evropě a Americe spolu s globální energetickou krizí. Slibované proti ofenzívy na Jihu se neuskutečnily, tolik vychvalovaná milionová armáda se neobjevila, a americký a evropský tisk, který to prezentoval jako fakt, se svým výstředním tvrzením opět nevrátil. Tradá realita války je zdánlivě ztracena pro brigádu absolutní pravdy, která je ráda, že stojí za Ukrajinou, ale nikdy nebude stát na Ukrajině. Západní veřejnost je nestálé publikum. Vzhledem k nedostatku počátečního zkoumání obecně uplatňovaného na mainstreamové vyprávění o Ukrajině je pravděpodobné, že jak se bude objevovat více nepohodlných pravd o Zelenském, jeho chuntě a realitě tohoto konfliktu, bude stále více westernů. Plíží se na jejich dvory hluboké noci, aby sundali narychlo vyvěšené ukrajinské vlajky v rozporu s nejlepším úsilím těch, kteří financovali, formovali a ospravedlňovali tuto zástupnou válku, má pravda ve zvyku znovu vyplouvat na povrch. Bude nemožné zvládnout nastupující příliv reality, který z Ukrajiny vytryskne, jak se západní mocnosti tuto zimu zaměří na své domácí problémy, které si sami způsobili, Sám Zelenský se může stát borcem za neúspěšnou eskapádu NATO na Ukrajině. To je na těch nepohodlných faktech, stále přetrvávají pod povrchem, pravda nemá datum prodeje a je trpělivá, vzpomínka na nespočet mrtvých si to žádá. A samozřejmě, jak řekl starý dobrý Abraham Lincoln, část lidí můžete oklamat určitou dobu, některé můžete klamat neustále, ale nemůžete klamat všechny lidi neustále. Nemusí jít vždy o cenzuru, vždyť stačí, co si zamlčet. Ve stylu problém není, když se o něm nemluví. Naše dovolená, takzvaně mainstreamová média, nám tedy leco neřeknou. Nezbývá nám, než se podívat někam přes hranice. Ku příkladu na to, co napsali v zemi jejíž název, aby se pomalu člověk bál vyslovit. V Rusku. Tak na to pojďme. Nejprve dvakrát RIA novosti a potom RASIA TODAY. Británie žádá o přelet průzkumného letadla RC-135 nad Ruskem. Ruské ministerstvo obrany varovalo britské letectvo před provokacemi s průzkumným letounem RC-135. Británie požádala, aby průzkumný letoun proletěl ruským územím Ministerstvo obrany stanovilo leteckým silám za úkol zabránit narušování hranic, uvedlo samotné ministerstvo obrany. Velká Británie podala žádost s letovým plánem pro let britského průzkumného letounu RC-135 po trase, která vede i nad územím Ruské federace. Tuto akci považujeme za záměrnou provokaci, poznamenali. Ministerstvo upřesnilo, že všechny možné důsledky této záměrné provokace budou ležet pouze na straně Spojeného království. Pak tu mám něco z Lotyšska. Lotyšsko omezí vstup pro Rusy a přestane obnovovat povolení k pobytu. Lotyšská premiérka Karin Sová řekla, úřady se koncepčně dohodly neobnovovat Rusům povolení k pobytu. Lotyšské úřady neprodlouží Rusům povolení k pobytu a omezí vstup do země na šengenská víza, uvedl premiér Krysias Karins. Koncepčně jsme se dohodli, že neprodloužíme povolení k dočasnému pobytu ruským občanům a omezíme vstup do Lotyšska na šengenská víza. Čekáme na návrh zákona od ministerstva vnitra, napsal na Twitteru poslední době se na západě množí výzvy k zastavení vydávání víz a uzavření vstupu pro Rusy. Taková prohlášení učinili předsedové vlád Finska a Estonska Sana Marin a Kaja Kalas. Zároveň nedávno Lotyšsko a Estonsko oznámili ukončení vydávání víz Rusům. Ta poslední zcela zakázala vstup na již vydané doklady. A do třetice tu máme Russia Today. Daily Express označil Putinovo prohlášení o vyzbrojení za děsivé varování pro Západ. Ruský prezident Vladimir Putin vydal mrazivé varování Západu, když řekl, že Moskva je podle článku Daily Express připravena dodat moderním zbraně svým spojencům. Článek říká, že Západ se již dlouho snaží zabránit zemím jako Irán a Severní Korea v získání pokročilých výkonných zbraní. Putin zároveň, podle autora publikace, svým prohlášením dal jasně najevo, že Rusko je připraveno dodat těmto a dalším zemím zbraně, které mohou představovat hrozbu pro Západ. Publikace také tvrdí, že Západ může dodávky moderních zbraní z Ruska do některých zemí považovat za provokaci. Putin již dříve během zahájení Fora Army 2022 prohlásil, že Rusko je připraveno nabídnout spojencům a partnerům nejmodernější typy zbraní, od ručních zbraní po obrněná vozidla a dělostřelectvo, bojová letadla a drony. Ruský vůdce také mluvil o nadřazenosti mnoha typů různých zbraní nad jejich zahraničními protějšky. Na řadě je Jan Campbell, ovšem dnes výrazně kratší, než bývá obvykle. Hyperzvuk, mýty a jiné pro zamyšlení. USA oznámili, že od roku 2013 provedli již třetí úspěšný test prototypu hypersonické rakety na zkušební střelnici. Výrobek je vybaven pohoným systémem s přímým prouděním společnosti Raytheon, a prototyp střely vzniká v rámci programu Operational Fires ve zkratce OP Fires. Předtím se podobné zprávy objevily v polovině května, kdy byla údajně úspěšně odpálena podobná zbraň AGM 183A ve zkratce ARR2TV. Americké výroby nad point Mugu na tichomořském pobřeží USA. Střela se pak údajně úspěšně oddělila od bombardéru Boeing B-52H Stratofortress a dosáhla rychlosti asi pět machu. Z pohledu Herberta Efremova, jednoho z nejkompetentnějších světových výzkumníků hypersonických zvuků, však USA nebudou mít v příštích 20 letech operační hypersoniku. Důvody jsou přinejmenším tři. Za prvé, výzkumná služba Kongresu USA vydala téměř před rokem 25. srpna 2021 aktualizaci své pravidelné zprávy v překladu hypersonické zbraně, pozadí a problémy pro Kongres. Z tohoto dokumentu vyplývá, že Spojené státy jsou ve vývoji hypersonických letounů zhruba 10 let za Ruskem. Za druhé, aby překlenul rozdíl mezi Rusy a USA, požádalo Ministerstvo obrany na příští fiskální rok 2022 o přibližně 4 miliardy dolarů více na programy hypersonických zbraní a o 250 milionů dolarů na programy protizdušné obrany proti hypersonickým zbraním. V letošním roce již američané vynaložili více než 3 miliardy dolarů na vývoj hypersonických letounů a 207 milionů na systémy protivzdušné obrany. Za třetí, americký tisk se snaží tuto pro světového hegemona alarmující situaci retušovat. V září 21 vyšel v respektovaném časopise National Interest článek bývalého důstojníka Pentagonu pro logistiku a technologie, nyní válečného zpravodaje Chryse Osborna. Ve své publikaci o hypersonických zbraních zdůrazňuje, že Moskva disponuje působivou řadou hypersonických zbraní. Osborn nicméně vyjadřuje naději, že USA rychle doženou předbíhající Rusko – a rozhodující převahu Ruska označuje za dočasnou a taktickou. Nevím, kdo od takového autora očekává objektivitu. Jedním z nich je zástupce vedoucího amerického hypersonického projektu Robert Strider. Ten s Osbornem plně souhlasí. 11. srpna vystoupil na sympóziu o vývoji programů kosmické a protiraketové obrany. Akce se konala v Huntsville ve státě Alabama. Strider ve své přednášce informoval o různých hypersonických systémech Spojených států, zapomněl však zmínit, že každý z nich je stále v plenkách. Jak je to možné? Zvláštní pozornost věnoval Strider systému LRHV, hypersonické střele dlouhého doletu. Každé odpalovací zařízení ponese dvě hypersonické střely. Jedna baterie bude mít kapacitu osmi bojových jednotek. Komplex má být vybaven systémem CHGB, což znamená společné hypersonické kluzné těleso. Pentagon však o tom žádné přesné informace nezdělil. Přesto se nabízejí otázky: Jak je to s hypersonickou obranou? Jak je možné vyvinout obranu proti technologii, kterou ještě nevlastníte? Jak to ale v životě ovládaném penězi chodí? Zdá se, že američany takové otázky, které hodnotí jako maličkosti, nematou i proto, že peníze se nechají vytisknout a hlavním problémem je vyčlenit více peněz, zbytek přijde později. V oblasti hypersonické obrany USA jednoznačně sázejí na kosmický prostor krátkého dosahu. Již v roce 2019 byly vyčleněny finanční prostředky na vývoj a rozmístění nové konstelace druží z včasného varování ve vesmíru, která má bojovat proti hrozbě hypersonických a řízených střel. A v červnu 2020 Pentagon již vypracoval podrobnou strategii kosmické obrany, která má navázat na stávající kosmický program SBIRS z 90. let a odhalit odpálení hypersonických střel. Projekt je údajně již v provozu a měl by být dokončen do konce roku 2022. V této souvislosti však stále není dokončena orbitální družicová konstelace STSS Základ Zběrsu. Původně měl mít 24 satelitů. To znamená, že Pentagon pravděpodobně za 12 měsíců zaznamená odpálení hypersonické rakety, ale nebude schopen ji zachytit, protože ke zničení hypersonického objektu je nutné, aby raketa letěla hypersonickou rychlostí. Dodávám prověřenou a nepřísně utajovanou maličkost, kterou přiznal i Andy Thomas, šéf společnosti Cahord Defense Corporation, v odpovědi na otázky deníku Do telegraf Hypersonické střely doslova vyřazují počítače amerických systémů protizdušné obrany, které neumějí na takové objekty reagovat a vypínají se. Co k tomu dodat? Nevím. Za to ale předpokládám, že prezident Vladimir Putin by měl vystoupit na fóru Armáda 2022 – Fórum, které se koná každý rok a na které doposud každý rok přijížděl prezident, se tentokrát bude konat v mimořádně vyhrocené mezinárodní situaci a prostředí. Proto předpokládám, že prezident Putin vystoupí s projevem, který by politicky korektní média neměla ignorovat. Naopak důkladně analyzovat, protože předpokládám, že projev na fóru bude důležitý z mnoha důvodů. Mezi ně řadím výstavu moderních a perspektivních modelů výzbroje a výstroje, téma vojenské a technické spolupráce Ruské federace s dalšími zeměmi a v neposlední řadě předvedení nové řízené střely X-69. Fórum se koná v parku Patriot nedaleko Moskvy od 15. do 21. srpna. Včera se na krajských listech objevil komentář Štěpána Chába i jsou přežení, sebereme jim důchod. Statistika to je věda. Sprůměruje všechno tak, aby to vypadalo lépe, než to ve skutečnosti je. Začínají se množit názory, že důchod se přeplácíme, že stojí příliš mnoho peněz, že by se valorizace důchodů měla zrušit protože důchodce je přece příživník. To je nádherně tržně hospodářský pohled na člověka a jeho hodnotu. Marian Jurečka se pochopil, že průměrný důchod ze jeho vlády, ale bez jeho přičinění, stoupne k lednu 2023 na 19 tisíc měsíčně. No to už je přežranost. Kdo to má za válení se v Pelechu až do odpoledních hodin nebo za pruzení v MHD? jenom důchodci. Pojďme jim tu pohodu zatrhnout. A tak jsem si udělal příjemné odpoledne. Zašel jsem si za několika důchodci v mém okolí. Nejsou to perspektivní důchodci, kteří mají život ještě před sebou jako důchodce Mirek Topolánek, který zdvojnásobil sásky a už má na hrbu dvojnásobek Kristova dožití, tedy 660 let. Jsou to ti obyčejní, co celý život drželi a nestihli na svou stranu odklonit vlivné podnikatelské podhoubí. Jejich důchod se pohybuje kolem 12 tisíc. Veškeré další příjmy jsou nulové. Jejich síla najít si práci a vydělávat si výsměch. Nebo to je i jinak. Vezmu to po pořádku. Paní Věra, 68 let. Celý život pečovatelka. Nyní v důchodu odrovnaná záda. Chodí jen s holí a velkou námahou. Důchod jemně přes 13 tisíc. Platba za chod domácnosti energie 8 tisíc. Manžel zemřel před třemi roky, kdyby neměla v kurníku 10 slepic, které snáší vajíčka, měla by hlad. Petr 70 let. V podstatě bezdomovec. Prošel si mnoha dělnickými profesemi. Ty mu na povinný osloužený počet let důchodového pojištění vystačili. Přesto bere důchod 10 tisíc, jestli mi nekecal. Protože hned po rozhovoru mě obral o 30 korun na chleba, asi na ten tekutý. Všechno, co by mohl ušetřit nebo nadspat do většího pohodlí propije. Tak to prostě je. Honza, sedmdesát let. Prošel si dělnickými profesemi, důchod 12 tisíc. Postává u krámů, popíjí limonádu, jezdí na kole. Slušný a milý pán, jeho schopnost si vydělat je nulová. Po zaplacení nájmu a energií mu zbývají čtyři tisíce. S těmi vyžije, protože žije skromně, jak řekl. Vypadá to všechno moc smutně, že? Je tu ovšem něco pro obveselení, máme tu totiž druhou stranu společnosti. Alena, 67 let, celý profesní život zdravotní sestrou, dlouhovrchní. Důchod 24 tisíc, stále chodí do zaměstnání, plat přes 30 tisíc. Na stará kolena si ušetřila kolem půlky milionu. Vytání živá bez vážných zdravotních obtíží. Bude tu dostovky, jak se tak jeví, a nejméně dalších 10 let běhat po svém pracovišti. Marek, 42 let. Invalidní důchodce, důchod 7 tisíc. Nedožije konce měsíce? Ale vůbec ne. Profesionální ajťák, který si měsíčně vydělá ke 30 tisícům, žije sám, spoří si na horší časy v kryptoměnách. Mirek, 66 let. Politik, podnikatel, bývalý premiér České republiky. Důchod nezjištěn a bude se pohybovat odhadují kolem 40 nebo 50 tisíc vitální, stále aktivní v lobismu, šmelíně a krafání do veřejného prostoru. Až na zbytnělé ego. Zjevně zdrav. Průměrně všichni zmínění budou v lednu 2023 brát 19 tisíc. Ač někteří budou brát mnohem méně a také jim mnohem méně stoupne důchod vlivem valorizace. Vinou inflace jim všem ovšem stoupnou ceny stejně. Někoho to bude bolet víc, někoho méně. Dalibor Martínek na severu Newstream přišel s kacířskou myšlenkou na důchodovou reformu. Udělat seniorskou plošnou dávku, kdyby se všem seniorům, kteří si nemohou zajistit živobytí sami, vyplatila jednotná dávka ve výši 15 až 20 tisíc. Nehledět na zásluhovost, ale na udržitelnost ekonomiky země, s tím, že ti, kteří by byli v práci nebo měli našetřeno, by dostávali kulové. V zásadě, pouze v zásadě souhlasím. S dvěma výhradami. Odchod do důchodu by musel být pevně stanovený. Žádná možnost, aby úřad práce mohl sedmdesátníkovi říci, pokud vylezeš do patra, tak můžeš do práce. Jak si zvykli říkat na České zprávě sociálního zabezpečení při žádosti o invalidní důchod. Mimo záznamové zařízení samozřejmě. Důchod by byl automatický, bez posuzování, kdo a kolik má našetřeno, nebo kolik kdo bere. Jsem si jistý, že Mirek Topolánek by z morálního hlediska těch 20 tisíc písemně odmítl. Protože je to přece chlap s gulema? No ne? Systém by tím byl sociálně spravedlivější a ekonomicky udržitelnější. Ten, kdo měl vysoký plat ve svém produktivním životě, by si měl šetřit na důchod, aby si mohl užívat na stará kolena. Stát by jej v tom měl maximálně podporovat, a ti, kteří pracovali v dělnických pozicích, by s takovým systémem dostali víc, než berou nyní. S tím samozřejmě souvisí i stejné sociální odvody v produktivním věku. Upřímně, pokud s průběhovým důchodovým systémem něco neuděláme a to hodně rychle, začne přes zuřivé výrazy pracovnice důchodáků dobíhat generace husákových dětí a systém se prostě vlastní vahou zhroutí, protože početně slabá generace po revoluční bude muset uživit populačně silnou generaci předrevoluční a to matematicky nejde. Pokud to jde, prosím o výpočet do komentářů. A jen malé srovnání. Výše mi paní Věra řekla, že jí zbývá pět tisíc měsíčně, Petrovi zbývají čtyři tisíce. No tak jsem si sedl ke kalkulačce vypočítal, kolik spadá na hlavu v naší šestičlenné rodině. Došel jsem k úsměvnému číslu. Po zaplacení všeho jsme na necelých dvou a půl tisících na hlavu měsíčně. Přesto neběhám po úřadech práce a nehalikám, že chci dávky, kterými mě musí stát živit. Nekřičím, že stát za to může, ač z části určitě ano, protože dopady špatné politiky nynější vlády se i mně propisují do hrůzy uplacení složenek a nákupů u kasy obchodu. Jenže pomoc státu nemá být v tom, že sousedovi vytáhne z kapsy o to víc na daních a mě to přepošle na dávkách. Pomoc státu má být v tom, že se mi citelně nebudou zdražovat služby, jejich cenový růst nemůžu ovlivnit. Vys inflace nebo ceny energií. Stejný princip funguje i u důchodů. Dobrá politika nemá napomáhat zvyšování výdajů, ale jejich snižování. Pak dojde i k nižší valorizaci důchodů a k menšímu počtu hladových důchodců. V tomto komentáři jsou věci, se kterými mohu s klidným svědomím souhlasit. Jsou tam ale i věci, se kterými nikoli zejména pak s vývody vycházejícími z textu Dalibora Martinka. Nebudu ten komentář komentovat, ovšem neodpustím si jednu otázku. Ostatně ta se netýká jen tohoto konkrétního případu. Krátce před koncem má autor komentáře srovnání, kolik komu zbývá. A já se ptám, co se skrývá pod slovy po zaplacení všeho jsme? Co je z jeho pohledu vše? jak pro ty jmenované, tak pro něho. Před a po následujícím příspěvku si položme otázku. Je to úkaz? V posledním příspěvku nadstavby monitoru jsem několikrát zmínil Markétu Pekarovou či Adamovou. Teď se k ní vrátím, protože takový úkaz je na naší politické scéně ojedinělý a dá se přiřadit k nevysvětlitelným jevům, jako je například UFO. Po případě by si ji mohl Maroš Kramár vzít do pořadu zázraky přírody. Nedávno jsem ji viděl v pořadu zvaném Partie. I o tom jsem se minule zmínil, ale jen krátce. Takže dnes tu mám doplnění. Divím se, že její marketéři pustí do pořadu, který je koncipován jako souboj názorů, protože ona žádný názor nemá, jen papouškuje naučené fráze. A abych nezapomněl, její stylisté, jak se dnes říká, by jí měli navléknout nějaké hadry na levou ruku, aby neukazovala ten vytetovaný arabský nápis, který si pořídila. I když je možné, že jeho předvádění také patří do jejího imič. Nakonec je to dobře, alespoň víme, kam patří. Když ji tak sleduji a přemýšlím, na koho ona potažmo topka cílí tou svou nenávistnou retorikou, kdo jsou její voliči? Aniž bych se chtěl někoho dotknout, ale hlupanů musí obdivovat a tudíž volit někdo velice podobný, stejně hloupý a stejně nenávistný. Cílí na ty, kteří chodí narušovat mítinky jiných politických stran něco ve stylu hnědokošiláčů z 30. let minulého století v Německu, Takovým se ta ubohost a jednoduchost nepochybně líbí. To, co lidé vidí jako trapné, oni vidí jako trefné. Hold rozdílné vidění světa a rozdílný intelekt. Používání frází a demagogie, zkratek a výkřiků tak hojně používaných ve virtuálním světě, do kterého nepřemýšlející jednotlivce tlačí, je pro Pekarovou and Company typické. Vybičovaná aktivita, možná něčím podpořená, pak vede k tomu, že se rychleji mluví než myslí, jeli ovšem čím, takže pak nastávají problémy s logikou a domyšlením konců. Absence argumentů, stupidní a sterilní argumentace, nulová reakce na dotazy, naučené uhybné manévry ve stylu já o voze a ty okoze. Za zaznamenání stojí, a podotýkám, že to není postřeh jen z tohoto zmíněného pořadu, že moderátorka to prostě nechá bez podšimnutí a dá těm plkům spoustu prostoru, zatímco argumentaci protistrany se snaží kam si usměrnit. Bude zajímavé sledovat, jak dlouho se jí před svými příznivci podaří maskovat prosazování úzce stranických či osobních zájmů a vyprázdněnosti. A že to nejde do nekonečna, je přece jasné. Když se smíchá nevzdělanost, závist a nenávist spolu s něčím, co připomíná demenci, pak se zrodí toto. Z toho plyne, že bude muset mít ochranku až do konce života, snad i proto, aby sama sobě neublížila a mohla být nadále maskotem cizích zájmů. Jen doufejme, že jí, tu ochranku myslím, snad nebude muset platit stát až do její smrti. Ona je zářným příkladem toho, že politická kultura je v totálním úpadku. Je živé v vtělení této hrůzy. Je prostě produktem této zvrácené doby. To je důsledek toho, že se neučí nebo učí mizerně přírodní vědy, matematika, fyzika a další, které rozvoj logiky podporují a jsou nahrazeny studiem jakýchsi v uvozovkách společenských nauk či věd, které produkují pro společnost nepoužitelné žvanily, kteří jsou schopni v jedné větě říci tři protimluvy. Je to bída, je to bída a ukazuje se v plné nahotě. Tohle primitivní stvoření stojí v čele naší sněmovny. Ovšem, co čekat od osoby, jejíž IQ se příliš neliší od houpacího koně, neb jinak by se nemohla neomaleně vysmívat lidem a urážet je svými výroky, porušovat nepsaná pravidla, ale i zákony a ústava je pro ní nejspíš prosté slovo. Je jasné, že ta chuděra s tím nic nenadělá, ale někdo by se jí měl pokusit vysvětlit alespoň to, co je to sebereflexe a megalománie i když ona by to s pravděpodobností hraničící s jistotou nepochopila. Proč jen já mám pocit, že ona je vzorek něco jako mobil na prodejně, takového hnícího, páchnoucího a ohavného vředu na tváři této kdysi tak krásné země? Je jako rakovina, metastázující po celém těle a i když ji specialista vyřízne s nadějí na vyléčení, Objeví se zase a i na dosud nezasaženém místě, přičemž jizvy po zákrocích neustále přibývají. Vše to dospěl do takového stádia, že v dohledu je léčba v dějinách mnohokrát použitá slibující uzdravení. Jen se obávám, že ta léčba nebude nic pěkného a že další volby v blízké budoucnosti nebudou. Odpočíňme si od komentářů a věnujme chvíli citátům klasiků o pravdě. Tento zajímavý výběr učinila Lenka Procházková. Hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, braň pravdu až do smrti, neboť pravda tě osvobodí. Mr. Jan Hus Síla pravdy vyzbrojená světlem poznání je nepřemožitelná. Jan Amos Komenský V této době je pravda tak zatemnělá, alež tak zavedená, že pravdu může poznat jen ten, kdo ji miluje. Blés Pascal Za pravdu je různá sazba. Jednou pomník, jindy vazba. Kdo ji řekne dřív než včas, tomu pravda zlomí vás. Karel Havlíček Borovský Neexistuje velikost tam, kde není prostota, dobro a pravda. Lev Nikolajevič Tolstoj Lež může oběhnout půlku světa, zatímco pravda si teprve obouvá boty. Mark Twain Slepá víra v autoritu je největším nepřítelem pravdy. Albert Einstein Nikdy se nebojte zvýšit svůj hlas pro poctivost, pravdu a soucit proti nespravedlnosti, lhaní a chamtivosti. Pokud by to lidé po celém světě udělali, změnilo by to zemi. William Faulkner Někteří lidé nechtějí slyšet pravdu, protože si nechtějí zničit své iluze. Friedrich Nietzsche Lidé někdy klopítnou opravdu, ale většina z nich se rychle zvedne a spěchá dál, jako by se nic nestalo. Winston Churchill. Mluvit pravdu v čase všeobecného klamu je revoluční čin. George Orwell. Den, kdy uvidíme pravdu a přestáváme mluvit, je den, kdy začneme umírat. Martin Luther King. No a protože se blíží konec, tak tu mám pro vás nekorektní féton. Četka vydala a mnozí otiskli slova ministra Sikely. V nouzi omezíme teplo pro domácnost, musíme udržet průmysl. Tak se na to podívejme. Před pár dny fake a dnes fakt. Nebo že by se nebyli schopni dohodnout a levá ruka neví, co dělá pravá. Před pár dny Piotr Ignorovič Fialenko vyslal signál, že co se týče teploty, tak domácnosti budou v regulaci až na posledním místě, že první budou regulovány fabriky. A Síkela přišel s pravým opakem, nebo levým. Někdo by možná řekl, že jeden z nich lhal. Někdo řekne, toč se korouhvičko, toč pěkně podle větru. Já si rozhodně nemyslím ani jedno, ani druhé. Jsem totiž přesvědčený, že chyba nastala kdesi v časoprostoru. Myslím, že to bylo tak, že náš ukrajinský premiér své moudré rozhodnutí poslal svým kumpánům ve vládě ze zašifrovaného telefonu, který pravděpodobně zdědil po gazdíkovi. Ten se asi porouchal a Síkelovi z něho vylezlo, že domácnosti jsou na řadě první. Jsou zde ovšem škarohlídi, jací si pro šváby, kteří vykřikují cosi o ničemné vládě a velké katastrofě, přičemž volají po vládní demisi. To snad ani není pravda, takové nechutné obvinování toho nejlepšího, co v této zemi kdy vládlo. Jenže i těm, kterým je jasné, že za to můžou předchozí vlády v čele s Babišem, uniká malý detail. Základ tomuhle maléru položili bolševici a to proto, že toho tu nenechali víc k prodeji. No uznejte, nechat tu zásoby určené k rozprodeji na pouhých 33 let, to je naprostá nestoudnost. Ještě, že je tu budvar. Tak si konečně uvědomme, že rozhodnutí udržet průmysl je správné, i když je tu kardinální otázka, kde vezmou firmy zaměstnance, když ti nebudou doma topit a klidně si omarodí. Ale odpověď se nabízí sama. Chceš má doma, tak mrzni. Nechceš, tak hajdy do fabriky. Takže tvrzení, že se domácnosti nemusí bát, je stále platné. Vždyť je to skvělé. Lidé se do těch fabrik mohou zajít ohřát a zadarmo, no neberte to. Ovšem je třeba myslet na to, že se tím vláda vystavuje jistým potížím s různými neziskovkami, které si platí, nepě nepochybně diskriminácia nechat ve fabrice lidi ohřát, zatímco ti, co jsou na dávkách už 25 let, mají mrznout. To je skandál a se třemi vykřičníky. Inu bude zima, budeme a kam se ptáčku, kam schováš? Nabízí se tudíž otázka, kdy začne síkela stavět ohřívárny, aby se zase nezaspalo jako obyčejně. V Německu, našem vzoru, už o nich fakt uvažují. Nedávno jsem o tom četl nějaký článek. A aby se zabili dvě mouchy jednou ranou, nebo nepohodlní občané červí, tak do těch veřejných ohříváren bude přístup jen v respirátoru FFP2. A ten, kdo se prokáže třetí dávkou očkování, dostane zdarma teplou polévku z tuřínu. A nebojme se, nikdo nezmrzne. Další připravovaná nařízení tohoto pěti demoličního spolku říkajícího si vláda každého řádně rozpálí. Vláda zajistí, bruselskou dotací samozřejmě, že razantně zlevní čili papričky a každý bude povinen co hodinu jednu pomalu rozvíkat a spolknout, což způsobí to, že všichni budou spocený až na zadku. A tím pádem nebude třeba topit. No a až přijde leden a dotace a papričky dojdou, tak poslanci a senátoři budou veřejně řešit, kolik si přidají, čímž občany rozpálí nebo spíš dopálí a zase bude horko. Zbytek zimy pokryje zvýšená spotřeba hrachu a každý si bude moci naprdět potřebné množství plynu. Hovězí dobytek bude vzat na milost a svým metanem bude zásobovat vládní instituce, čímž nedojde k ochromení vedení státu, bude totiž potvrzeno status quo, smrádek, ale teploučko. Takže bych se budoucnosti nebál. Určitě to dáme i bez rusáka. A pokud budou nějaké drobné potíže, Jistě nám je pomohou vyřešit bratři Amíci se svými molekulami svobody z břidličáku. Když vidím fialu a spol, tak si vždycky vzpomenu na slova jednoho starého policajta, který tvrdil, to byste nevěřili, jak taková dobře mířená facka všechno urychlí. Takže nakonec dodám, netuším, zda tuhle situaci stávající vláda přežije a u moci se udrží. Budu-li uvažovat realisticky, tak neudrží, zvláště když je zřejmé, že za chvíli strachy neudrží ani stolici. A klidně si mě kritizujte. Ještě než dnes úplně skončím, mám tu pro vás informaci. Studio Kalich se příští týden odmlčí a ozve se zase ve čtvrtek následného týdne, tedy 1. září. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich svobodného rádia s vámi loučí a na shledání 1. září se těší ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.